Ježiš, mi to vysyplo. Tak ne. Jeď. Nastartuje, jeď už. Jeď, ty vole. Poběhne. To je nějaký prdele, ten mi to nejde. Vole jedničku a jeď dopředu, ne? Neobědu, já se tady nevejdu. Vole, necouvej! Tak co je? Dobrý zprava. Mám telefon na hovno, no. Hovado. Bože můj. Tak se tady jdeme stále poukačku. Už jde. Tak a teď s tím autobusem přijel doleva. Co bude dělat? A teď se tady bude řadit. Z odbočovacího pruhu, vole. Ty seš profesionální idiot. A teď tady bude blokovat ty vole, ty, co budou chtít je doleva. Co si pomohl, ty vole? No nic, má lepší pocit. Ty vole. Debile vylízané. Debile. Jen si zablikej. Tak ty vole. Pičusáku vole. Berte ho, vole. Ty vole si dáte prdel, vole. Vole, uraž mi zrcátko, ty debile. To je debil, ty vole! Šuráci, vole! Zasraný! Hele, koníci před náma! Přímo! Vydrž! Vydrž, budeme předjíždět! Přijede auta a předjedeme! Jedej! Drž, a ty jsou koní. A hnůj vezou si svoje hobíčka. O, dívejte, jsou krásný. Ale, panáčku! No tak ty vole, tak to je hovado, no. Kreténe vole, proč se s tou dodávkou sereš doleva, ty kriple? To mě zajímalo, jestli se s tím jede pak do kamionu. Ne, on to zabrzdil, vole. No to víš, jo. Čurák. To je debil. To je hajzl. A že by trobil tam přestávat. To je nějaký cizinec. Jeď do píči, vole, s tou dodávkou, vole. To je hajzl. Jo, takhle, on... za 600 metrů se to bude tohle. šurák. Čestně s tím. Co si tím pomohl, ty vole? Šurák, ty vole. A už tam zase vylez, ty vole. To je hovado. Tobě se určitě nechce jít na ten přechod tamhle, víš? No jo, ten je tak daleko, ten přechod. Tak daleko je ten přechod. Stejně rekonstruuje. No. No je, že? Budeš si vidět to. Ty vole. To je kreten. Takže buď to tady znám. A nebo je to jenom kreten. Ty vole, jsem takhle. Ten má kliku, ty vole, kdyby tam byl trošku štěrku, ty vole, tak si tam takto, jako ten tam letěl minimálně kilem do toho. Ty vole, ten by si tak rozbil držku. To ani rozhodil. No, jestli tam bude vidět. Ty vole, to bylo těbě, jo. Vole, kde ho nabral? Vole, pěkně. Viděli jste tam ty děti a tom tam letě. Ale, co je, Slováku, do prdele, u vás se na červený může, nebo co? To bylo rozdělené. Ne, nebylo, už tam byl červený. Ne, už tam měl červený. Ale proč jedeš doleva, ty blbé pražský? Proč jsi vole přejel doleva, mi vysvětli. Takže já tohle nechám. A zase, proč jede doleva, debil? To je svině, sorry. Kočka. Sorry, ale jako... Sorry, ale ta byla... To bylo fakt těsný. Tak jste děliny. No jistě, že jdou pobudí. Ještě odle sebe. No jo, slovenský holky. Jsou to, co jsme tam potkali, to prostě jak měla ten culík. Jsme uvížděli na té vlaku. Fakt děliny, vole. Vyplayer. Padlej na hlavu nebo co, vole?